večer. Dobrý večer, dámy a pánové, tak je to ještě jeden z posledních týdnů před pěkným zdražováním. Já myslím, že zajímavý budou hlavně ty léky. Já doufám, že se taky otevřou výkupny starých léků. A nebo si uděláme burzu sami. Já mám doma ohromný zásoby starých acilpošů, takže lepší. Malinko prošlej, ale levnej, než úplně nové, sice čerstvej, ale drahý. A pak nad čím dlouho přemýšlím, ono se v lednu zdraží všechno možné, i poplatky za tuto televizi, což u mnoha lidí budí vždycky ohromné vzrušení. Ale ona ta televize bude stát něco přes 130 korun. Ale podívejte se na to, co platíme za internet. A vlezete na internet a samá reklama. A toto platíme, že jo? A já si to pustím a tam najednou můj počítač je všude na světě se mnou, je můj přítel. Říká prostě, přece sympatická modelka Němcová, co mě do toho, že jo? Já něco druhé, ona na mě mluví, nebo teď na mě nějaký chlap dělá takhle. A vedle toho je cedulka, vypni mě, přeskoč mě, zavři mě, proč bych to, já platím. Tak ať to nějak vyřeší, když platím, tak tam buď nebude reklama, nebo nebudu platit to, pak ať na mě dělají třeba tři takhle a já je vypnu. Ale mně to teď přijde, jako kdybych platil vstupenku do obchodního domu za to, že půjdu nakupovat. Takže prosím vás, nějak ten internet vyřešte, nebo my se vzbouříme, jo. A teď se pojďme podívat, co nám přineslo tento týden. Tak teď samozřejmě byla důležitá věc Vánoce, tedy hračky. Mě zaujala taková tabulka historie hraček, protože jsem si vybavil i svoje hračky. A tady je takový top ten nejlepších a nejúspěšnějších kdysi hraček. Tak kdysi bylo slavný bubnující prasátko na kolečkách. To pamatuju, to zabubnovalo a rozpadlo se to komplet celý asi po minutě. Pak byly C-čka, to byly takový sumělý hmoty, my jsme nevěděli, proč se to sbírá, ale všichni jsme to sbírali. Igráčci a mončičáci, to mě natahali děti domů, to jsme měli na lopatu toho. Komunikující kuchyňka, komunikující, ta byla náročná, protože ona byla někdy taková intelektuálně náročná. Stavebnice Lego, to známe všichni, že jo, to je taková předzvěst podnikatelského baroka v podstatě. Autíčka na dálkové ovládání, to už byla vyšší technika. A teď jsou hity poslední doby a to jsou interaktivní panenky, prosím vás, a pohybliví roboti. A to mě zaujalo, protože ta inteligentní panenka, abyste měli představu, tak ta umí plakat, cucat dudlík, pít z láhve a čůrat. Mě hlavně zaujalo, že umí plakat. Mám známýho, ty koupili buď vadnou, anebo velmi dobrou, sami nevědí, ta brečí celou noc. To je teda hračka k pohledání. A úplným vrcholem je podle mě takzvaně prehistorický ještěr na dálkové ovládání, který se jmenuje Robotyranus. Má 27 funkcí, prosím vás. Dokáže běhat, bojuje, řve a ještě k tomu svítí. A vydává různý zvuky podle nálady a dá se koupit skoro v lidské velikosti. Já znám případ chlapa, který tohle koupil a ten robot ho vyhnal z bytu na Vinohradech. Takže ve 2 plus 1 teď bydlí tenhle Robotyranus a mám pocit, že dokonce ani neplatí činži. Takže s hračkama pozor. To by bylo pro dnešek všechno. A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je pan Theodor Pištěk. Pan Theodor Pištěk, nositel Oscara za nejlepší kostýmy pro film Amadeus, nominovaný na Oscara za film Valmont, nositel ceny César za Valmont a řadu dalších cen a řadu dalších vyznamenání a muž, kterého znám od svého dětství. Co jsem přišel k filmu, byl tam pan Pištěk. Ale přitom jsem s úžasem zjistil, není to tak dlouho, že to nikdy nebyla vlastně vaše hlavní profese, že hlavní profese bylo malování a tohleto kostýmní navrhování bylo jenom taková bokovka, jo? To vzniklo jako samovolně, nebo jak to vzniklo? No tak to byla otázka přátelství. Já jsem se spřátelil s Františkem Vláčilem, který mě požádal, pojď připravoval Markétu Lazarovou a předtím jako rozcvičku měl Holubici a tak mě požádal, abych na té Holubici dělal takovýho supervisora na ateliér, protože mu hrozně vadilo, když jsou prezentovaný takovýhle speciální interiéry hloupě. Když maluje Rembrandt štětcem z krámu, tak jo. Aby to... No a když jsem tam, pak jsem tam ještě dělal monotypy, mý ruce byly pod kamerou místo Irmanova, no a nakonec on mi řekl, prosím tě, když už děláš tohle, udělej taky kostýmy.
Aha. No a já jsem říkal, ježiš, já to neumím, já jsem říkal, prosím tě, tam jsou dvě trička a jedny džíny. No vy jste dělal kostýmy ke kolika filmů zhruba? Přes no někdo říká 100, někdo 105 a někdo 95, já to jo. Sám nevím ne, přesně. No a druhá věc je, já si pamatuju, vy jste měl vždycky ještě ty svoje záliby, jednak byla paleta vlasti, si pamatuju, že jo? Ano, ta je doteď. Ta je doteď ano, paleta vlasti? A co je paleta vlasti, řekněte? No to bylo takový neformální sdružení malířů, sochařů a později jsme taky kooptovali filmaře. Ano. A zásada byla ta, že jsme se pouštili do věcí, a to byl zákon, že do věcí, ke kterých jsme neměli dispozice a nadání. Takže... A ježiš, a proč jste mě nikdy nevzali sebou? No, protože jste byl malý dítě. No, ale já mohl jít do všeho s váma v podstatě. To jo, no takhle... A co jste dělali teda jako paleta vlasti? No tak hráli jsme hokej tak, ano. Že mezi námi byl jeden jediný hráč, profes, teda skutečný hokejista a ostatní se to vlastně učili za pochodu, ale skončili jsme tak, že jsme hráli na olympijském stadionu v Ženevě. Proti. No tak stali jsme se strašně populární a zvali nás na turnaje takových jako bečkových turnajů samo sebou, jo. Do Lazenu a do Sancerre a já jsem byl mizerný hokejista. No a to, ale... to v paletě se v podstatě vítalo, ne? Jo, a ještě jsem byl horší než normální, jo. Než ty ostatní. Než ty ostatní, jo. Ale přitom jsem zažil svůj nejslavnější okamžik, že Oscar nebyl špatný, ale ano. Daleko byl zastíněný tím, že jsem dal na mezinárodní, proti Lezénu na stadionu ve Slavii první gól. A taky ale poslední. A jak se to stalo? No tak dostal jsem přihrávku náhodou a náhodou jsem dal. A komický bylo, že ty Švýcaři se lekli, až to bylo na začátku. A mysleli, že jsem takzvaně hvězda. A nasadili na mě speciální obránce. Než jim to došlo vlastně na tě toho loket. Jo, a to někdo pustil fámu, nejlepší je ten Pištěk. Ne, to bylo samozřejmě, až ten jsem vlastně přišel na leta praska byl gól. Gól, jo, tak oni z toho usoudili. A to jo. Ježišmarja, to je ten hrozné. Bombardák nějakej. Jo, to je bombardák. Pak byla další věc s váma vždycky tak pevně spojená. Hráli jsme divadlo, já jsem dokonce účinkoval u Suchýho v Semaforu, jsme měli program. Jo. To bylo se dalo nocturné a to byla první půlka byli semaforisti a ano. Druhá půlka byli hosti. A jednou to jsme byli my. Paleta vlasti. Paleta vlasti a já jsem, pozor, byl partner Suchýho, jako víte? Jako že jste zpívali, nebo vedli jste spolu rozhovor? Jsme rozhovor, ale jenom jednou a druhý den už to zakázali. Jo, to bylo v komunismu ještě. Jo. To se ještě zakazovali věci. No, taky byla výhoda, že člověk mohl říct, já byl dobrý a oni to bohužel zakázali. No jo, no jo, to bylo strašný, ten Suchý měl vystoupení, takový, že ukazoval, že přivez ze zahraničí takový strojek, na kterým se dělala hudba. No. Já říkal, já už nepotřebuji orchestr. No já jsem si připravil jako k tomu forek a přišel jsem, říkal jsem, no já mám taky poslední výkřik techniky, který jsem si přivez ze zahraničí a vytáhl jsem dětský počítadlo. Jo, jako, že jsem to vše. A říkal jsem, ale to nic není, tam samo sebou to je to nejjednodušší, ale tam mají na ty velký projekty, mají počítadla, že tu jednu kouli strkají tři lidi. A to, tak to měl chudák Suchý malér. Jo, to se hned vyšetřovalo a vlastně, že ten vtip je nějaký znevažování. Pak jste vždycky byl vlastně automobilový závodník, že jo? No tak to bylo taková relaxace a já vím, koníček. Ale já viděl takový ty fotky v tom nehořlavém oblečení, celý v bílém a takový. Byste jezdil nějaký docela ostrý závody, ne? No jezdil samozřejmě, ale jo, to tenkrát byly jiný závody než dnes. Já jsem, když jsem začínal, tak jsem měl jedno auto, s kterým jsem jezdil závody, soutěže jabka jsem pak s tím vez ze zahrady domů. Závody, pak jabka, pak zase závody. A co jste měl za auto? No, já jsem byl strašná hvězda, protože díky jednomu kamarádovi, který byl genius ve své době, a dovez jsem 3 Saaby. A tenkrát Saab dvoutaktní, to bylo jako dneska Ferrari. 96? No. 96 dvoutaktní. No, to jsem byl okamžitě za hvězdu. To jsem do dneška, ale jsou sábaři, jsou malinko na hlavu do dneška některý. No, to byste taky tenhle? Taky jsem na hlavu a hlavně byl pak na hlavu vláčil. Jo.
A ten byl strašný fanoušek taky závodů automobilových. A první, když sehnal nějaký peníze, tak si taky nechal dovést Sába. A pač chtěl vypadat jako závodně, tak si tam dal tak malinký volant, a tam nebyl posilovat řízení, že on nemohl odjet od chodníku. Jo, že to neurval už. Ale ne, vypadal závodně. No ale tyhle ty lidi, co měli Sáby, ty pak jako dlouho neměli nic jiného, než pořád. Vy jste taky pořád ten, co má pořád Sáby. No. Už to pak změnil klidně. Oni potom, další prostě, nevydařený. Nevydařený. A tak jste přešel na co? Oni do toho dali příšerný motor. Já vím, že vy jste takový fanda na tu techniku, že? Zejména u aut teda. No, na techniku ani ne, já jsem jako spíš analfabet na techniku. No, ale chcete, aby to jelo jako? To jo, ale to nemá s technikou, to je jenom právě ten... No, aby chcete, aby to jako bylo brko. No, samozřejmě. Jo. Čili se pak přestal vyhovovat, jo. No, já jsem pak jezdil s Porschákama a takový... Porsche asi rychlejší. A dneska taky pořád jezdíte rychle? No, to nemůžu říkat, no, vím, no, nám budem, čekali. Někde. Budeme říkat svižně, no. Svižně, ale to svižně. Určitě. Jo. No, jo. A kam to takhle perete, když jedete? No, třeba oblíbená štreka taková. Mám trasy, kde vím, že se nevyskytuje nikdo, kdo by mě mohl měřit. Ono taky, když je hodně zatáček, tak to nezměří, protože oni vás čekají třeba na druhé straně v té zatáčce. Tam vám řeknu, u Stříbrný Skalice. U Skalice, jo. Tam máte, jo. Tam vás jednou vemu. Jo. A jedete to jako v plný parádě, jo? No tak v plný parádě nemůžete. Parádě můžete jezdit na okruh, když víte, že proti vám nepřijede nějaký strejda, který to nezvolá. Ale prostě je to prima zábava. Prima. A vy jste pořád jako manuál, si řadíte sám, nebo? Teďka mám takzvaný automat, ten mi strašně vadí. Jo. Pač to není chlapská věc, to je tak pro někoho, jo, to vás manažer, který jede do Brna na veletrhy, tak to a nebo po Praze automat. Ale dobrý. To je pravda. Po Praze zas manuál je blbost. No včera jsem jel do Prahy na jedničku, na dvojku, tak to je jako šalpákou blbý. No ne, ale takže teďko máte co? Teď mám, to se budou lidi třeba se mě posmívat, já mám jenom Volkswagena. A proč myslíte, že to je na posmívání? Jako? No, pač dneska jezdí, skoro každý má Bentley a skoro každý? Jaguar a to. No samo sebou. Hele, kde vy bydlíte? Bydlím, prosím, v Lesích u Mukařova. Tak tam asi jo. No, to se budete divit náhodou, tam je taková enkláva ruských podnikatelů. No hele, co vy jako výtvarník, malíř, tomu říkáte takový enkláv, to tam máte asi pěkný domky okolo taky, že jo? No, zavedli tam vodu. Jo, takže vy jste nobl tam. A jednou dokonce se tam se mnou jeden chtěl bratřit. Jo. Šel na procházku a měl sebou dva bodyguardy a říkal mi, že je palkovník. Palkovník? Tak já jsem bude k tomu taky a bylo to... Jo. Jste třeba se dostal k tomu, že jste dělal s Milošem Formanem a Máde, tak vy jste byl tady v komunismu, on byl v Americe, že jo? To je jednoduchý, doporučil mě, nevím, jak to bylo, ale myslím, že to byl Mirek Vondříček, který už to připravoval v Americe a tomu Formanovi mě doporučil. A on mi zatelefonoval a říkal mi, my jsme se znali jako kluci ze školy, z vysoké školy a hlavně tenkrát, dneska nevědět, jsme měli vojenskou přípravu, tak my jsme se s Formanem znali ze zákopu. Jo, ze zákopu. No ale počkejte, ale jak to bylo, vy jste byl tady v komunismu a to nebylo tak jednoduchý říct, já teď pojedu dělat Bylo to strašně jednoduchý, protože tenkrát láska ke dolaru byla větší než... Jako ideologická láska. Jo, ideologie. Dokonce tenkrát na Barandově byla taková skupina partajní režisérů a ty dokonce psali dopis na ústřední výbor, kde žalovali, že se ten film, aby to ústřední výbor zakázal. A ústřední výbor viděl, já nevím, asi 2,5 milionu dolarů za to, tak prostě... Na tím mávnuli rukou. No a zkrátka, protože já jsem pak byl... Takže součástí toho dolarového kšeftu, no tak jsem měl možnost jezdit kamkoliv. Kamkoliv. No a jak se dneska díváte na český filmy? Děláte taky ještě kostý? Kde pak, já už jsem nedělal od Larryho Flinta. No protože jsem tomu věnoval už tolik času v životě, že teďka doháním teď to, co jsem... čas na malování. Čas tak. Pak jste ale navrhoval taky v oblečení Hradní stráže, že jo? To za taky. Prezidenta Havla. No.
Čtyřikrát jsem toho dělal strašnou spolu. No, to bylo to samé jako s tím Formanem. Telefon a volal mi Havel, protože pan prezident Havel též se účastnil podniku Palety vlasti. Aha. Někdy jsem tam. A on na hokej byl asi ideální, ne? No to ne, na hokej ne, ale on byl spíš divák. Jo, jako divák. No ale třeba když jste no, abych vám to dopověděl, on mi zavolal jenom telefon, prosím tě, přijď, musel jsem smazat nahrad. A tam jsem dostal za úkol nejenom to, ale všechny možné uniformy a motocykly a auta, to všechno řekl, prosím tě, o to se postarej. Vyřeš to nějak. Petr, ono to nebylo, že jo? A jenom mi řekl, prosím tě, ale nemáme na to peníze. Jinak máš volné ruce. Ale jak jste to, oni pak tomu vytýkali asi taky, že věděli, že jste to dělal vy, jak je v Česku zvyk, jak říkali, že jsou takový divadelní ty uniformy nebo no co. No jo, no to bylo, to bylo... Co? To bylo tenkrát, dneska, když to vidějí, když vyjede někdo třeba na Slovensko, nebo do Maďarska, nebo i do Ruska, tak je musí teprve ranit mrtvice, že jo? Protože Slováci mají pštrosí peří na hlavě a já nevím, co všechno. Jo. My tohle vlastně dneska bych víc přitlačil na pilu. Jo, no ne, ale jsi vyšel z jakého vzoru třeba u té hradní stráže, nebo... Měl jste nějakou představu, nebo jak se to no, dělá? Představu, bez představy člověk nemůže dělat nic. No ne, ale že si řeknete... To bylo tak, nezlobte se, já mu skáču pořád do řeči. No, ale to tady je běžný. No, jo, to no, se dělá. Tady se může. No, jak jsem přišel, tenkrát na tom hradě, to byla úplně specifická atmosféra. Tam nikdo nebyl, než prostě Václav Havel a tajný od Husáka ještě. Havel hlídali Husákovi bodyguardi, než se to stačilo vyměnit. Oni byli dezorientovaní malinko. Prezident, tak jo, to je jedno. Hotovo. No a takže jsem tam jednou prostě přišel do toho sálu na obrovském koberci a tam jsem mu rozložil ty návrhy, kde bych byl prostě X, jo, to nebyl. No a on jako neviděl to nebo a tak vzal, nechal zavolat do kasahren, do hradní stráže a oni poslali tři vojáky, jo, a on jim řekl, tak hoši, tak si vyberte. Vyberte. No a oni se naštěstí vybrali to, co mně se taky nejvíc líbilo. No ale takže to byla volba těch... Čili armáda se na tom výběru podílela, dá se říct. To ano. Ale pak jste i ty motorky navrhoval, nebo co? No samozřejmě. No, jako jak mají být ty... No ne, jenom jaký, který, já jsem zařizoval, který to mají být. Jo, který to mají být? Aby nejezdili na mopedech, jako nebo co? Ne, byly různý nabídky, třeba byla nabídka Los Angeleské policie, který nám nabízeli... už vojetý Harleje, pak Kawasaki se zajímal a tak dále. Jo, takhle, no, výrobci. Ano, a já jsem tenkrát, jako, měl jsem tu možnost to rozhodnout, rozhodl jsem to pro ty Bavoráky. Ano, ano. A od té doby prostě se to pořád obnovuje, už bez mý účasti dávno. No ne, ale to, jak to má být na něm ty brašně a takový dostane navrhovat. Ale samozřejmě, taky? To ještě se pamatuju, že za mnou chodil do ateliéru šéf BMW, tady a když přivezli novou sadu, tak se se mnou radil, jak mají být nastříkaný. Jaký barvy? No, jasně, já jsem na to lepil ještě odznáčky a srdíčka a všechno. Já jsem s tím teda... Na to byly srdíčka? No, protože Havlovo znamení je srdíčko. Já vím, no. A to bylo na těch motorkách? Na skle bylo srdíčko. No, to už je snad dole teďko, ne? To víte, že jo. No, to šlo dolů, že jo. Se divím, že zůstaly vůbec ty motorky. Motorky, no to je vlastně to poslední, co tam zůstalo. Havlovi zůstalo. No ale váš otec je slavný herec, Teodor Pištěk. No to je divadelník. Díváte se na něj někdy? Každý víkend, skoro. Jo? Jistě. Takže se s tatínkem tak setkáváte? No je to jako návštěva. Mně se na to lidi jako ptají, mě to prostě, pro mě to není žádný jako mimořádná věc, jo. Že to, já prostě přišel táta odpoledne a prostě mám s ním neděli. Čili vy vlastně to pokračuje, jak to vlastně bývalo kdysi, že se s tátou o nedělích vídáte. Tak. To je ale krásný, ne? Já si v tom libuju. Jedinej nutný předpoklad je, že člověk musí mít hodně slavný otce. A v televizi. A televizi. Teodor Pištěk! Jan Krau. Dámy a pánové, naším dalším hostem je pan Richard Stříbrný.
Má Richard stříbrný astrolog? Je to tak. A původně? Původně inženýr chemie, elektrochemik. Elektrochemik, no tak to bych šel taky radši na astrologii. Je to rozhodně zajímavější zkoumat lidi než kovové materiály. Člověk je zajímavější. No jako objekt, že jo, ke zkoumání. Co byste řekl takový ty lidi, co to znevažují, tu astrologii, že říkají, jsou takový jako chiméry, čáry, máry, ono. Oni to vždycky říkají tak, aby to na všechno pasovalo a tak. Víte, já si spíš vážím skeptiků, než těm, kteří bezhlavě astrologii věří, protože skeptik prokazuje určitou inteligenci a ten, který věří těm novinovým horoskopům a řídí se jim, tak to je v mých očích daleko hloupější člověk, než ten, který úplně astrologii popírá. Abych vám chtěl říct, že já jsem skeptik. Tak to jste mi sympatičtější, než nějací důvěří. Ale možná částečně ze servilnosti teďko. A kolik let vy se tomu věnujete? Asi 25 let. Stejně jako chemii se zabývám. A projde astrolog nějakým vývojem? Jakože třeba si řeknete, já byl tenkrát Tulda, jak jsem tohle mohl předpovídat takhle. Víte, pane Krause, já jsem pracoval 18 let ve výzkumném ústavu energetickém a po čase jsem s hrůzou zjistil, že totéž, co já jsem dělal s těmi kovy, já jsem je mořil v různých médiích, kde jsem je rozpouštěl a zvyšoval napětí, kdy se prorazil. Jako to jste dělal jako úkol nebo svévolně? Ne, to jsem dělal opravdu jako úkol, jako vědeckou výzkumnou práci a pak jsem po půl roce napsal nějaký posudek na to a pak jsem zjistil, že totéž, co já jsem dělal s těmi kovy, dělají planety s námi, s lidskými dušemi, s lidskými. Že nás mořej jako. Opravdu nás mořej, vystavují nás nejrůznějším zkouškám a zvyšují tlak a zkouší. Co vydržíme. Třeba si představte, že jdete temnou ulicí, najdete 10 tisíc. Prostě pro vás to nebude žádný peníz, vrátíte, bude tam třeba zubčanka. Překročíte a jdete dál. Když najdete 100 tisíc, tak ještě řeknete, nebylo by to špatný. Ale to neřeknu, jako bych se mohl. Ale kdybyste našel 10 milionů, nikdo, temná ulice. A to by tam i mohli být lidi, kdyby tam bylo 10 milionů, tak si je vezmu. Prostě tak si je vezmu. Ježiš, tady jsou, bych řekl. Já je hledám celý den. A to je ten potenciál průrazu právě, co já jsem zkoušel. Počkejte, s těmi to kovy. Je potenciál průrazu? To je, každý člověk má podle toho, z jak je ušlechtilého materiálu, určitý potenciál průrazu. To vyberete z těch kovů, jste si to převed na lidi. Čili každý lidi. Máme určitý potenciál průrazu. A čím lepší materiál, tím vyšší. Tím víc vydrží. A tím je teda jako nižší třeba potenciál. Přesně tak. Když člověk třeba dokáže odolávat svodům ze strany peněz, žen, tak je z ušlechtilého materiálu a prostě musí to být velká síla, než se prorazí. Já jsem někdy slabý plíšek. No, tady jsou propočty planet, jak budou běžet v těch nejbližším roce dvou a jak budou specificky působit a ovlivňovat dění tady v České tak kotlině. Tak si to projdeme. Projdeme si to. Čili teď bych viděl, jako ještě ten leden, první půl je docela stabilní, ale zatahují se nad námi mračna. Uran v napětí s Marsem v březnu může přinést opravdu tady intenzivní požáry, výbuchy, dramatické děje, havárie v hromadné dopravě. A pak zaúřaduje. Když řeknete havárie v hromadné dopravě, co to znamená? Že se nabourají dva autobusy, nebo že. No to přesně nevidím, víte. No, takhle, no. Prostě jenom je uran je v napětí. A proč jste to neudělal podrobnější trošku? No. Podívejte, celou republiku? Ne, kdybych věděl, to je pro celou republiku. No, tak, a ale tady je možné sledovat, pane Krause, jenom trendy. Jo? Tady jenom není trendy, možné jo. Říci, kde přesně, v které ulici. A čili byste říkal, že to začíná kdy? V březnu bude ten uran v napětí s Marsem, mám tu dělat rotiku. A potom v dubnu zaúřaduje Neptun. Jo? Neptun. Neptun v opozici na Lunu může přinést opravdu. Neptun bude v opozici na Lunu, jo? V opozici na Lunu České republiky. Čili já vím, takhle. Že vám to zní dost zvláštně, no, ale to mě zní divně, v každém ale tom horoskopu je Slunce, Luna a 8 planet, čili 10 prstů. Ne, mi stačí, že řeknete, co z toho pro nás vyplývá, že vyplývá, bude Neptun, hajzlík takhle v opozici. No, vyplývá z toho, že tady budou řádit zvýšenou měrou tuneláři a vodní živel. Jo, tuneláři, tady už není co tunelovat. Já se obávám, že se mýlíte. Příští a přes příští rok. Celé ty dva roky ještě budou tuneláři zvýšenou měrou řádit. Ještě budou vyškrabávat ty zbytky. Jo. Jestli tu ještě něco zůstane, tak to bude a opravdu. Počkejte, v dubnu začínají tunelovat a dokdy jedou? Jedou i celý příští rok, ale celý zejména, příští rok, zejména to bude duben, červenec, jo, tam budou ty vlivy nejpřesnější. Duben, červenec a očekávám i v těchto měsících zvýšenou měrou srážkovou činnost a můžou přijít záplavy. Srážkovou činnost, čili ty budou tunelovat, do toho bude lejt. Přesně tak, to má všechno Neptun popisu práce. Počkejte, až mi řeknete, když vy jste takhle, jak vy to máte třeba s partnerkou, to jste si
si taky takhle vybíral třeba podle horoskopu? Já jsem dokonce měl svého času 12 let astrologickou seznamku, kdy jsem seznamoval lidi na základě astrologických konstelací. No, já myslím, že soukromně, jestli jste si říkal, najdu si nějakou blíženkyni. Ne. Já sám jsem se seznámil se svou partnerkou už dávno předtím, než jsem nějak pobral rozum, prostě, než jsem se tomu začal věnovat. Čili aha, já víceméně prostě to mám nějak vyřešené, ale... Mnoho lidí... Došlo zřejmě k průrazu materiálu. Došlo k průrazu, ale mnoho lidí jsem šťastně seznámil a uženil. Ne, to mě nezajímá, myslím, že... No. Tak, ale dobrý teda. Dobrý, no. Standardní, jako nestěžuju si. No. A paní v tom taky jede? Paní v tom jede taky, jo. Vy si spolu můžete udělat takovou prognózu, co bude příští týden, ne? No, tak to víte, my už se známe za ta léta. No dobře, a prostě taky... nemusím počítat, to už se prostě... Rovnou vím, když někde nadrobím, prostě, že ta pana mi to spočítá. Počkejte, čemu říkáte nadrobím? No, ne, tak nemyslím tím nějaké hříchy velké, ale opravdu někde. Opravdu, když jím třeba, tak nadrobím, neucu to. A pana... Jo, jako drobečky. Jistě. A za to vy jste trestanej doma. No ne, tak trestanej, ale prostě... Tak to je velmi kritická, pana. Velmi, ale přísnost musí být. A když si umažete košli, jak dostanete nutkama. To ne, zase, to ona už je tolerantní. To už je, to bylo dřív, teď už ne, už si zvykla. Teď už je to dobrý. Jo, no ne, ale tak vy nesmíte ani drobečkovat. Ale tak můžu samozřejmě, můžete, ale to a tam to se uvede jako příklad. Pak sbíráte rukama ty drobečky ze země, nebo... Ne, to už bylo, to je dobrý. Teď už je to dobrý, jo. A tak vy to nemáte snadný na to, že jste astrolog, ale. No, podívejte. Jste tady kázal, jak se na to všechno jde, hele, nemůžete ani drobečkovat, Roma, no. To mě to padá od huby a nic se neděje. Ale za to máte jiné větší hříchy, prostě zase mi odpustí něco jiného. A co vám odpustí? No třeba z moje úlety do Tibetu nebo do Jižní Ameriky. Tak ona je třeba ráda, že vypadnete, no. Že si doma, že doma má čisto chvíli. Ne? Chtěla vůbec, abyste se vrátil? To víte, že se jí stýská. Říkala. Říkala, když jste se vrátil. Co? Nebo si to myslíte jenom ne, podle horoskopu? Říkala, že se jí stýskala. No tak říkala samozřejmě, lidi za tu dobu... Už se známe, ne? No se znáte, ale jak jste přišel na to, že se jí stejskalo? Tak v dnešní moderní době si můžeme psát přece, ne? I v tom Tibetu už dneska. Takže ona vám mniši psala. Mají internet a mají... Jo, ona vám mailovala, že se jí stejskalo. Samozřejmě. Možná si nám ověřovala, jestli tam jste, pořád. Co? A to zjistil byste z horoskopu třeba nějaký takovýhle blbosti? No víte, já jsem zjistil různé blbosti u vás. Já mám tu váš horoskop. Prostě kouknu do horoskopu a vidím prostě. Jste se načepej, že jo, teďka. To víte, nejlepší obrana je útok. Já koukám. Trošku do vás čouknout a už jsou hnévenku nějak. To víte, ve hvězdách jsou různé věci. Jo, a co tam máte za svinstvo? Proč zrovna svinstvo? No tak jste to vytáhl tak velkopansky. Ne, to víte, já jsem byl připravený třeba použít fintu, co použili astrologové v minulých staletích, když na ně takhle útočili, jako vy na mě. To já bylo... na vás neútočil. To byl příběh, kdy takhle útočil třeba skeptik na jednoho astrologa a ten se podíval do jeho horoskopu a říkal, milý pane, já vidím zrovna teď ve hvězdách, že vaše paní je v náručí někoho jiného. Ta si užívá, jo. A ten virátor, který kritizoval... No počkejte, kritizoval... tak teď se vraťte ke mně. No, jste se úplně rozářil, já samozřejmě nemyslím, že jste to zrovna vy, nebo vaše paní. Ale tak jo, prostě, moje ale... údaje neznáte úplně přesně, že jo? No tak, ale to víte, mám svoje lidi, prostě já se domnívám, že jste se narodil okolo 2. hodiny raní a že tak máte asi den v raku, no. Cože mám? Že máte vycházející znamení raka. A že ne, jste to opra... nemám. No a co tam máte za hnojíky? No, tak například vidím, že jste člověkem sice lvího typu, ale s vycházejícím znamení raka nebo silným vlivem luny, čili vaše achilová pata bude rodina a rodinné vztahy. To vůbec ne, já jsem se nenarodil ve 2 v noci. No, tak ale a... máte lunu v napětí s Uranem. No to nemám. No to máte, ať jste ve 2 v noci nebo ne, protože... Jak to, teda, je to jedno. Ne, v tom... Všichni z té noci máme napětí luny s Neptunem. Přesně tak.
tak to 15. srpna, kdy jste se rodil v tom roce, nebudu jmenovat, aby si to nemohli kolegové tak počítat, ale vlastně vy jste známá osobnost, čili to 15. srpna 53, když jste se rodil, ta Luna byla v napětí s Uranem. A ta Luna byla v napětí s Uranem, čili teď hrajete. To je její problém, ale Luna charakterizuje v horoskopu emoční život a psychiku a vy jste mohl v tomto životě opravdu dostat emoční opravdu kapky velké, než jste se otužil teď v tomto věku, už jste člověkem silným a psychicky odolnějším, ale byly tam velké citové šoky v rodinném životě. A vy budete na svoji rodinu hodně hákliví a citliví. Vy jste sice čtyřnásobný lev, podobně silný jako Schwarzenegger nebo Bill Clinton, to jsou silní lvy také, ale tím vycházejícím znamením, nebo teda tím lunárně uranským vlivem jste prostě jakoby citlivější. No křehkej. No, emočně křehčí. A vy mi to říkáte jako vadu, nebo co? Ne, prostě... Jemnej člověk, no. Docházelo... Který právě... musí mít dovoleno drobečkovat. Tak se nervově zroutil, vidíte. Napravda na těch drobečkách jste mě dostal, ale já nebudu prostě na vás utočit. Dámy a pánové, naším dalším hostem je paní Bohdana Štanclová. Dobrý večer. Dobrý večer. Bohdana Štanclová. Bohdana Štanclová. Prosím. Dobrý večer. Dobrý večer. Vy jste vůbec první dudačka v tomhle pořadu. O, děkuju. A mě vždycky dudy fascinovaly, pardon. Tak se můžete podružit. Vždycky, můžete mi říct jenom stručně, jak se to ovládá? Mě to vždycky fascinovalo tak. Jako nástroj. To si dáte takhle na záda. No. To se jmenuje bordunová trubice. Co se to jmenuje? Bordunová trubice. Bordunová trubice, to zní jak nějaký lékařský výraz. No, bordunová trubice. Když s tím člověk šlahne někoho, tak jo. No a teďko? Tohle se zváže kolem pasu. No tak to nemusím, ne? No tak nevím, jestli je to dost velké. No. No. A teď si tady na to mečíte. Počkejte. A na tohle si mečím. Mám pocit, jako kdybych držel mrtvý zvíře. No, ono je to trošku chcíplý. A tímhle si jako foukám, jo. No. A tímhle si jako... Držíte tu stabilitu. Nějaký vyfouklej. No, to si musíte nafouknout. No nepočkejte, tím levím. To máte takový pásek. No já ho nemám. No já ho mám. No a na co je ten pásek? Ten se dá kolem. Aha. Mm-hmm. A jak byste se... No, tak nedá. Ten tak je nedá. Moc malý, no. No ale tak mám takhle dělat, a jo? A takhle si to pak... Zaháknete tady, no takhle, já nemůžu je odtahovat od těla, protože mám pásek. No. No jak já si zadudám? Najdem nějakou šňůru. Jo. A jak byste na to přišla, že byste se na to naučila? Nebo někdo u vás v rodině takhle hrál na dudy? Ne, u nás v souboru byly gajdy strašně dlouho ve skladu. Gajdy? To jsou gajdy. No. To jsou gajdy? No. Jako on se jmenoval Gajda? Ne. On se jmenoval Koza Bezoárova. Koza? Bezoárova. Bezoárova? Hmm. To jako příjmení? Ano, ano. Jako Bezoárovi? Ano. Jako rodina, Novákovi?
rodina Bezoárovic. Měla tuhle kozu? Ano. Která skončila tady na těch... Ano, která už je jenom plná vzduchu. A proč říkáte gajdy? Protože to jsou gajdy. A jaký je rozdíl mezi dudama a gajdama? To je trošičku jináčí vrtání. Vrtání? No, aha, technologie ne. Výroby, dalo by se říct. A české dudy mají rohy. Dudy mají ještě rohy. No. To je na noty, asi, abych si tam mohl. Ne, tam si píchnou párky, když jsou hladoví a nemůžou to držet. Párky. No a gajdy jsou bez rohů. No. No. Se to úplně vyčerpal, ale i vzadu to prdělo. To je dobrý to vzadu, no, že jo? No, no. A to, když ho zmačkou, tak jede i tam, jo? Vždycky. No, vzduch se tak jakože rozloží do obou dvou. Nebo můžu to rozkládat já nějak? Jasně, rozkládejte. Ne, jestli můžu určovat dopředu, dozadu? Ne. Ne, to nejde. No a je na to nějaký způsob, jak jste se to učila, nebo nějaká... Já jsem chodila k panovi Zogatovi, to byl můj pan učitel, který mi ukázal, co se teda vlastně tady s tím nástrojem dělá. Povídejte! Hlavně, jak se to ladí, to čas... že? To se ladí? Ano, to se ladí. Čili já hraju na nenaladění? Já jsem se snažila ladit, ale teď už to je asi rozladěno. A kde se to ladí? To se tak vytáhne, tady ta přednička a vevnitř. Maria, tak vy jste mě to nechala hrát na nenaladěný. Že? Hrozný. No. A tady se to tak různě vytahuje a zatahuje a ladí se. A podle toho se to naladí, jo? No, no tak to tam a to je to stejné vzadu. A vzadu taky se to... No. To... No, ale on vás to učil někdo teda jako prakticky rovnou? Jenom to mačkání a... Ano, ano. Přesně tak, no. Jo, a co... Tady je někdo úplně hudebně negramotný. A... Muzika. Třeba síla toho stisku je důležitá, třeba ano. Jako forte, nebo... Ano. A, tak na tom se moc forte... Pálpon, nebo ta... Na to se moc forte hrát nedá, to už hraje forte samo od sebe. A tady jsem udělala taková... Faldička. Fal, no, faldi, to se říká faldička. Ano, máte tam faldičku. A ta zmizí, když to nafouknete. Jo. No, tak zkuste. Ale budete prdět. Budu prdět? Budu jako... vám to dělat zvuky, co mám stran. To nenaladěný. Skoro. Tam jo, ale ono je to hrozně, už se to nafoukne, jak mě to připomíná tu kozu úplně. No je to koza, tak... Není to krutý na to hra? Tak já nevím, no. No tak třeba, tu kozu znal, bych se rozbrečel. No nebo když to člověk také nafouk, jak cítí, tak měl kozu na... Ano. A tak člověk to necítí, když to má pod tou rukou, tak to je tak jakože termofon. Ne, tohle tady je úplná no. Koza. No jo, ale ono se hraje tady. Cože, já vás neslyším. To hraje, no. Co jste chtěla? Já to musel vyfouknout. Dobrá sonáta. Vy jste říkala, že to hraje tady? Tady se hraje rukama. Takže jo, já mám na... tadyhle ještě mačka ty dírky. Tam no, je ten jo, tak to jste mi ale neřekla, kaj na fudru. Nezvi, tak... Ono mi to utíká. To mi to utíká. No teď to byla jak pohotovost. Jste přinesla úplně rozflákaný gajdy. Já možná budu odnášet rozflákaný. Není vám tak když vám zahraju, tak se vám nestejí, nechce se vám brečet. No skoro. Skoro mám na kahánku, no. Já, mě to hrozně dojímá. Samotnýho. Já teda furt myslím na tu kozu, nevím, čím to je. Přitom já ji neznám ani. No. Já ji ani ne... A není to něčím krutý takhle hrát na zvíře? Tak já nevím, nepřišlo třeba dudáci používali dřív psa, psí kůži. To byla nejlepší. Na gajdičky? Na dudy? Ano, na psí dudy kůže, psa, nejlepší kůže. Tak já nevím, Ježiš, jestli obětujete Maria. Nějakou kozu nebo nějakého hodného pejska. On měl psa na zahradě a najednou ráno vyšel. No čivava to nemohla být, že? Na čivavu by se tak jako...
No, ale blbě hrálo. Ale co tomu říkají ochránci zvířat? Ty bojují proti kožíkům z lišek a tady, hele... Že bychom začali používat, koza jakože... Mě, jak se jmenovala? Jakože umělé kožešiny, leoparda, jo? Víte co? A řvou co? Jakoby ta koza naříkala. Mlčení jehňátek. Mlčení, no tohle je křičení jehňátek. Křičení jehňátek, no. Jakoby chtěla vykřičet pravdu o tom svém osudu, no. Když jí vezme někdo upřímnej do rukou a nedělá na ní ty umělý tóny, ale takové nechá tamto, no. Zaznít, ano, tu kožešinu. Tu duši. Bohdana Štanclová! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Ponec, anebo u televizních obrazovek a uvolněte se, prosím. Dobrý večer, dámy a pánové, tak je to ještě jeden z posledních týdnů před pěkným zdražováním. Já myslím, že zajímavý budou hlavně ty léky. Já doufám, že se taky otevřou výkupny starých léků. A nebo si uděláme burzu sami. Já mám doma ohromný zásoby starých acilpošů, takže lepší, malinko prošlej, ale levnej, než úplně nové, sice čerstvej, ale drahej. A pak nad čím dlouho přemýšlím, ono se v lednu zdraží všechno možné, i poplatky za tuto televizi, což u mnoha lidí budí vždycky ohromné vzrušení. Ale ona ta televize bude stát něco přes 130 korun. Ale podívejte se na to, co platíme za internet. A vlezete na internet a samá reklama. A toto platíme, že jo? A já si to pustím a tam najednou můj počítač je všude na světě se mnou. Je můj přítel, říká prostě přece sympatická modelka Němcová, co mě do toho, že jo? Já něco druhé, ona na mě mluví, nebo teď na mě nějaký chlap dělá takhle. A vedle toho je cedulka, vypni mě, přeskoč mě, zavři mě, proč bych to dělal? Já platím. Tak ať to nějak vyřeší, když platím, tak tam buď nebude reklama, nebo nebudu platit to, pokud na mě dělají třeba tři takhle a já je vypnu. Ale mně to teď přijde, jako kdybych platil vstupenku do obchodního domu za to, že půjdu nakupovat. Takže prosím vás, nějak ten internet vyřešte, nebo my se vzbouříme, jo. A teď se pojďme podívat, co nám přineslo tento týden. Tak teď samozřejmě byla důležitá věc Vánoce, tedy hračky. Mě zaujala taková tabulka historie hraček, protože jsem si vybavil i svoje hračky. A tady je takovej top ten nejlepších a nejúspěšnějších kdysi hraček. Tak kdysi bylo slavný bubnující prasátko na kolečkách. To pamatuju, to zabubnovalo a rozpadlo se to komplet celý asi po minutě. Pak byly C-čka, to byly takový sumělý hmoty. My jsme nevěděli, proč se to sbírá, ale všichni jsme to sbírali. Igráčci a mončičáci, to mě natahali děti domů, to jsme měli na lopatu toho. Komunikující kuchyňka, komunikující, ta byla náročná, ona byla někdy taková intelektuálně náročná. Stavebnice Lego, to známe všichni, že jo, to je taková předzvěst podnikatelského baroka v podstatě. Autíčka na dálkové ovládání, to už byla vyšší technika. A teď jsou hity poslední doby a to jsou interaktivní panenky, prosím vás, a pohybliví roboti. A to mě zaujalo, protože ta inteligentní panenka, abyste měli představu, tak ta umí plakat, cucat dudlík, pít z láhve a čůrat. Mě hlavně zaujalo, že umí plakat. Mám známýho, ty koupili buď vadnou, anebo velmi dobrou, sami nevědí, ta brečí celou noc. To je teda hračka k pohledání. A úplným vrcholem je podle mě takzvaně prehistorický ještěr na dálkové ovládání, který se jmenuje Robotyranus. Má 27 funkcí, prosím vás. Dokáže běhat, bojuje, řve a ještě k tomu svítí. A vydává různý zvuky podle nálady a dá se koupit skoro v lidské velikosti.
Já znám případ chlapa, který tohle koupil a ten robot ho vyhnal z bytu na Vinohradech. Takže ve 2 plus 1 teď bydlí tenhle robot Tyrannus a mám pocit, že dokonce ani neplatí činži. Takže s hračkama pozor. To by bylo pro dnešek všechno. A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je pan Theodor Pištěk. Pan Theodor Pištěk, nositel Oscara za nejlepší kostýmy pro film Amadeus, nominovaný na Oscara za film Valmont, nositel ceny César za Valmont a řadu dalších cen a řadu dalších vyznamenání a muž, kterého znám od svého dětství. Co jsem přišel k filmu, byl tam pan Pištěk. Ale přitom jsem s úžasem zjistil, není to tak dlouho, že to nikdy nebyla vlastně vaše hlavní profese, že hlavní profese bylo malování a tohleto kostýmní navrhování bylo jenom taková bokovka, jo? To vzniklo jako samovolně, nebo jak to vzniklo? No tak to byla otázka přátelství. Já jsem se spřátelil s Františkem Vláčilem, který mě požádal, až připravoval Markétu Lazarovou a předtím jako rozcvičku měl Holubici a tak mě požádal, abych na té Holubici dělal takovýho supervisora na ateliér, protože mu hrozně vadilo, když jsou prezentovaný takovýhle speciální interiéry hloupě. Když maluje Rembrandt štětcem z krámu, tak jo. Aby to... No a když jsem tam, pak jsem tam ještě dělal monotypy, moje ruce byly pod kamerou místo Irmanova, no a nakonec on mi řekl, prosím tě, když už děláš tohle, udělej taky kostýmy. Aha. No a já jsem říkal, ježiš, já to neumím, já jsem říkal, prosím tě, tam jsou dvě trička a jedny džíny. No vy jste dělal kostýmy ke kolika filmů zhruba? Přes no někdo 50. říká 100, někdo 105 a někdo 95, já to jo. Sám nevím přesně. No a druhá věc je, já si pamatuju, vy jste měl vždycky ještě ty svoje záliby, jednak byla Paleta vlasti, si pamatuju, že jo? Ano, ta je doteď. Ta je doteď Paleta vlasti? A co je Paleta vlasti, řekněte? No to bylo takový neformální sdružení malířů, sochařů a později jsme taky kooptovali filmaře. Ano. A zásada byla ta, že jsme se pouštěli do věcí, a to byl zákon, že do věcí, ke kterých jsme neměli dispozice a nadání. Takže... A ježiš, a proč jste mě nikdy nevzali sebou? No, protože jste byl malý dítě. No, ale já mohl jít do všeho s váma v podstatě. To jo, no takhle... A co jste dělali teda jako Paleta vlasti? No tak hráli jsme hokej tak, ano. Že mezi námi byl jeden jediný hráč, profes, teda skutečný hokejista hrát. A ostatní se to vlastně učili za pochodu, ale skončili jsme tak, že jsme hráli na olympijském stadionu v Ženevě. Proti. No tak stali jsme se strašně populární a zvali nás na turnaje takových jako bečkových turnajů samo sebou, jo. Do Lazénu a do Sancerre a já jsem byl mizerný hokejista. No a to v Paletě se v podstatě vítalo, ne? Jo, a ještě jsem byl horší než normální. Jo. Než ty ostatní. Než ty ostatní, jo. Ale přitom jsem zažil svůj nejslavnější okamžik, že Oscar nebyl špatný, ale ano. Daleko byl zastíněný tím, že jsem dal na mezinárodní, proti Lezénu na stadionu ve Slavii první gól. Ale poslední. A jak se to stalo? No tak dostal jsem přihrávku náhodou a náhodou jsem dal. A komický bylo, že ty Švýcaři se lekli, až to bylo na začátku. A mysleli, že jsem takzvaný hvězda. A nasadili na mě speciální obránce. Než jim to došlo vlastně na tě toho loket. Jo, a to někdo pustil fámu, nejlepší je ten Pištěk. No, to bylo samozřejmě, jak jsem vlastně přišel na leta práska, byl gol. Gol, jo, tak oni z toho usoudili. A co to Ježíš Maria, to je ten hrozné. Bombardák nějakej. Jo, to je bombardák. Pak byla další věc s váma vždycky tak pevně spojená. Hráli jsme divadlo, já jsem dokonce účinkoval u Suchýho, v Semaforu jsme měli program. Jo. To bylo, se dalo noc turné a to byla první půlka byli semaforisti a ano. Druhá půlka byli hosti. A jednou to jsme byli my. Paleta vlasti. Paleta vlasti a já jsem, pozor, byl partner Suchýho, jako víte? Jako že jste zpívali, nebo vedli jste spolu rozhovor? Jsme rozhovor, ale jenom jednou a druhý den už to zakázali. Jo, to bylo v komunismu ještě. Jo.
To se chtěl zakazovali. No ne, taky byla výhoda, že člověk mohl říct, já byl dobrý, a oni to bohužel zakázali. No jo, no jo, já tam to bylo strašný, ten Suchý měl vystoupení, takový, že ukazoval, že si přivez ze zahraničí takový strojek, na kterým se dělala hudba. No. Já říkal, já už nepotřebuji orchestr. No já jsem si připravil jako k tomu forek a přišel jsem, a říkal jsem, no já mám taky poslední výkřik techniky, který jsem si přivez ze zahraničí, a tak jsem dětský počítadlo. Jo, jakože to, že jsem to vše, a říkal jsem, ale to nic není, tam samo sebou to je to nejjednodušší, ale tam mají na ty velký projekty, mají počítadla, že tu jednu kouli strkají tři lidi. A to, tak to měl chudák Suchý Malér. Jo, to se hned vyšetřovalo, a vlastně, že ten vtip je nějaký znevažování. Pak jste vždycky byl vlastně automobilový závodník, že jo? No tak to bylo taková relaxace a koníček. Ale já viděl takový ty fotky v tom nehořlavém oblečení, celý v bílém a takový. Byste jezdil nějaký docela ostrý závody, ne? No jezdil samozřejmě, ale jo, to tenkrát byly jiný závody než dnes. Já jsem, když jsem začínal, tak jsem měl jedno auto, s kterým jsem jezdil závody, soutěže. Jabka jsem pak s tím vez ze zahrady domů. Závody, jo, pak jabka, jo, pak jo, zase jo, závody. Jo. A co jste měl za auto? No, já jsem byl strašná hvězda, protože díky jednomu kamarádovi, který byl genius ve své době, a dovez jsem 3 Sáby. A tenkrát Sáb doutakní, to bylo jako dneska Ferrari. 96? No. 96 doutak. No, to jsem byl okamžitě za hvězdu. To jsem do dneška, ale jsou sábaři, jsou malinko na hlavu do dneška některý. No, to vy jste taky tenhle? Taky jsem na hlavu, a hlavně byl pak na hlavu Vláčil. Jo. A ten byl strašný fanoušek taky závodu automobilových. A první, když sehnal nějaký peníze, tak si taky nechal dovést Sába. A pak chtěl vypadat jako závodně, tak si tam dal tak malinký volant, a tam nebyl posilovat řízení, že on nemohl odjet od chodníku. Jo, že to neurval už. Ale ne, vypadal závodně. No ale tyhle ty lidi, co měli Sáby, ty pak jako dlouho neměli nic jiného, než pořád. Vy jste taky pořád ten, co má pořád Sáby. No. Už to pak změnil klidně. Oni potom, další prostě, nevydařený. A tak jste přešel na co? Oni do toho dali příšerný motor. Já vím, že vy jste takový fanda na tu techniku, že? Zejména u aut teda. No na techniku ani ne, já jsem jako spíš analfabet na techniku. No ale chcete, aby to jelo jako? To jo, ale to nemá s technikou, to je jenom právě ten... No a vy chcete, aby to jako bylo brko? No samozřejmě. Jo. Čili se a pak přestal vyhovovat, jo? No já jsem pak jezdil s Porschákama. Porsche asi rychlejší. A dneska taky pořád jezdíte rychle? Já to nemůžu říkat, no, vím, kdy na mě čekali někde. Budeme říkat svižně, no. Svižně, ale to svižně. Určitě. Jo? No, jo. A kam to takhle perete, když jedete? No, třeba oblíbená štreka no, taková. Mám trasy, kde vím, že se nevyskytuje nikdo, kdo by mě mohl měřit. Ono taky, když je hodně zatáček, tak to nezměří, protože oni vás čekají třeba na druhé straně v té zatáčce. A tam vám řeknu, u Stříbrný Skalice. U Skalice, jo. Tam máte, jo. Tam vás jednou vemu. Jo. A jedete to jako v plný parádě, jo? No tak v plný parádě nemůžete. Parádě můžete jezdit na okruh, když víte, že proti vám přijede nějaký strejda, který to nezvolá. Ale prostě je to prima zábava. A vy jste pořád jako manuál, si řadíte sám, nebo? Teďka mám takzvaný automat, ten mi strašně vadí. Jo. Pač to není chlapská věc, to je tak pro někoho. Jo, to vás manažer, který jede do Brna na veletrhy, tak to. A nebo po Praze automat dobrý. To je pravda. Po Praze zas manuál je blbost. No včera jsem jel do Prahy na jedničku, na dvojku, tak to je jako šalpákou blbý. No ne, ale takže teďko máte co? Teď mám, to se budou lidi třeba se mě posmívat, já mám jenom Volkswagena. A proč myslíte, že to je na posmívání? Jako? No, až dneska jezdí, skoro každý má Bentley a skoro každý? Jaguar a to. No samo sebou. Hele, kde vy bydlíte? Bydlím, prosím, v Lesích u Mukařova. Tak tam asi jo. No, to se budete divit, náhodou tam je taková enkláva ruských podnikatelů. No hele, co vy jako výtvarník, malíř, tomu říkáte takový enkláv, to tam máte asi pěkný domky okolo taky, že jo? No, zavedli tam vodu. Jo, takže vy jste nobl tam. A jednou dokonce se tam se mnou jeden chtěl bratřit.
šel na procházku a měl sebou dva bodyguardy a říkal mi, že je palkovník. Palkovník? Tak já jsem bude ktrát taky a bylo to... Vy jste třeba se dostal k tomu, že jste dělal s Milošem Formanem a Mádia. Tak vy jste byl tady v komunismu, on byl v Americe, že jo? To je jednoduchý. Doporučil mě, nevím, jak to bylo, ale myslím, že to byl Mirek Vondříček, který už to připravoval v Americe a tomu Formanovi mě doporučil. A on mi zatelefonoval a říkal mi, my jsme se znali jako kluci ze školy, z vysoké školy a hlavně tenkrát, dneska jediný věc, jsme měli vojenskou přípravu, tak my jsme se s Formanem znali ze zákopu. No, ze zákopu. No ale počkejte, ale jak to bylo, vy jste byl tady v komunismu? A to nebylo tak jednoduchý říct, já teď pojedu dělat. Bylo to strašně jednoduchý, protože tenkrát láska ke dolaru byla větší než... Jako ideologická láska. Jako ideologie. Dokonce tenkrát na Barandově byla taková skupina partajní režisérů a ty dokonce psali dopis na ústřední výbor, kde žalovali, že se ten film ten, aby to ústřední výbor zakázal. Na ústřední výbor viděl, já nevím, asi 2,5 milionu dolarů za to, tak prostě... Na tím mávnuli rukou. No a zkrátka, protože já jsem pak byl takže součástí toho dolarového kšeftu, no tak jsem měl možnost jezdit kamkoliv. Kamkoliv. No a jak se dneska díváte na český filmy? Děláte taky ještě kostý? Kdepak, já už jsem nedělal od Larryho Flinta. No protože jsem tomu věnoval už tolik času v životě, že teďka doháním teď to, co jsem... čas na malování. Čas tak. Pak jste ale navrhoval taky oblečení Hradní stráže, že jo? To za taky. Prezidenta Havla. No. A jak já jsem toho dělal strašnou spolu. No, to bylo to samé jako s tím Formanem. Najednou taky vás někdo zvedl telefon a volal mi Havel, protože pan prezident Havel též se účastnil podniku Palety vlasti. Aha. Někdy jsem tam. A on na hokej byl asi ideální, ne? No to ne, ne, na hokej ne, ale on byl spíš divák. Jo, jako divák. No ale třeba když jste no, to... No a abych vám to dopověděl, on mi zavolal jenom telefon, prosím tě, přijď, musel jsem smazat na Hrad. A tam jsem dostal za úkol nejenom to, ale já se, všechny možné uniformy a motocykly a auta, to všechno řekl, prosím tě, o to se postarej. Vyřeš to nějak. Petr, ono to nebylo, že jo? A jenom mi řekl, prosím tě, ale nemáme na to peníze. Jinak máš volné ruce. Je, no, takže tak, ale jak jste to, oni pak tomu vytýkali asi taky, že věděli, že jste to dělal vy, jak je v Česku zvyk, jak říkali, že jsou takový divadelní ty uniformy nebo no, co. No jo, no to bylo, to bylo... Co? To bylo tenkrát, dneska, když to vidějí, když vyjede někdo třeba na Slovensko, nebo do Maďarska, nebo i do Ruska, tak je musíte prvé ranit mrtvice, že jo? Protože Slováci mají pštrosí peří na hlavě a já nevím co všechno. Jo. Takže my tohle vlastně dneska bych víc přitlačil na pilu. Jo, no ne, ale vy jste vyšel z jakého vzoru třeba u té Hradní stráže, nebo... Měl jste nějakou představu, nebo jak se to no, dělá? No představu, bez představy člověk nemůže dělat nic. No ne, ale že si řeknete... To bylo tak, nezlobte se, já mu skáču pořád do řeči. No, ale to tady je běžný. No, jo, to no, se dělá. Tady se může. No, jak jsem přišel, tenkrát na tom Hradě, to byla úplně specifická atmosféra. Tam nikdo nebyl, než prostě Václav Havel a tajný od Husáka ještě. Jo, Havla hlídali Husákovi bodyguardi, než se to stačilo vyměnit. Oni byli dezorientovaní malinko. Ne, jim to on byl ta prezident, tak jo, to je jedno. Hotovo. No a takže jsem tam jednou prostě přišel do toho sálu na obrovském koberci a tam jsem mu rozložil ty návrhy, kde bych byl prostě X, jo, to nebyl. No a on jako neviděl to nebo a tak vzal, nechal zavolat do kasahren, do Hradní stráže a oni poslali tři vojáky, jo, a on jim řekl, tak hoši, tak si vyberte. Vyberte. No a oni se naštěstí vybrali to, co mně se taky nejvíc líbilo. No ale takže to byla volba těch... Čili armáda se na tom výběru podílela, dá se říct. To ano. Ale pak jste i ty motorky navrhoval, nebo co? No samozřejmě. No, jako jak mají být ty... No ne, jenom jaký, který, já jsem zařizoval, který to mají být. Jo, který to mají být? Aby nejezdili na mopedech, jako nebo co? Ne, byly různý nabídky, třeba byla nabídka Los Angeleské policie, který nám nabízeli
už vojetý, Harleje, jo, pak jo. Kawasaki se zajímal a tak dále. Jo, takhle, no, výrobci. Ano, a já jsem tenkrát, jako, měl jsem tu možnost to rozhodnout, rozhodl jsem to pro ty Bavoráky. Ano, ano. A od té doby prostě se to pořád obnovuje, už bez mý účasti dávno. No ale to, jak to má být na něm ty brašně a takový dostane navrhovat. Ale samozřejmě, taky? To ještě se pamatuju, že za mnou chodil do ateliéru šéf BMW, tady když přivezli novou sadu, tak se se mnou radil, jak moje být nastříkaný. Jaký barvy. Jasně, já jsem na to lepil ještě odznáčky a srdíčka a všechno. Já jsem s tím teda... Na to byly srdíčka? No, protože Havlovo znamení je srdíčko. Já vím, no. A to bylo na těch motorkách? Na skle bylo srdíčko. No, to už je snad dole teďko, ne? To víte, že jo. No, to šlo dolů, no. Že se divím, že zůstaly vůbec ty motorky. Motorky, no to je vlastně to poslední, co tam po Havlovi zůstalo. No ale váš otec je slavný herec, Teodor Pištěk. No to je pravda. Díváte se na něj někdy? No, každý víkend, skoro. Jo? Jistě. Takže se s tatínkem tak setkáváte? No je to jako návštěva. Mně se jo? na to lidi jako ptají. Mně no. to prostě, pro mě to není žádný jako mimořádná věc. Jo? Že to, já prostě přišel táta odpoledne a prostě mám s ním neděli. Čili vy vlastně to pokračuje, jak to vlastně bývalo kdysi. Přes se s tátou o nedělích vídáte. Tak. To je ale krásný, ne? Já si v tom libuju. Jedinej nutný předpoklad je, že člověk musí mít hodně slavný otce. A v televizi. A televizi. Teodor Pištěk! Jan Kraus. Dámy a pánové, naším dalším hostem je pan Richard Stříbrný. Pan Richard Stříbrný, astrolog. Je to tak. A původně? Původně inženýr chemie, elektrochemik. Elektrochemik, no tak to bych šel taky radši na astrologii. Je to rozhodně zajímavější zkoumat lidi než kovové materiály. Člověk je zajímavější. No jako objekt, že jo, ke zkoumání. Co byste řekl takový ty lidi, co to znevažují tu astrologii, že říkají, jsou takový jako chiméry, čáry, máry, ono. Oni to vždycky říkají tak, aby to na všechno pasovalo a tak. Víte, já si spíš vážím skeptiků, než těm, kteří bezhlavě astrologii věří, protože skeptik prokazuje určitou inteligenci a ten, který věří těm novinovým horoskopům a řídí se jim, tak to je v mých očích daleko hloupější člověk, než ten, který úplně astrologii popírá. Abych vám chtěl říct, že já jsem skeptik. Tak to jste mi sympatičtější, no, než nějací důvěří. Ale možná lidé. Částečně ze servilnosti teďko. A kolik let vy se tomu věnujete? Asi 25 let. Stejně jako chemii se zabývám. A projde lidi. Astrolog nějakým vývojem? Jakože třeba si řeknete, já byl tenkrát Tjulda, jak jsem tohle mohl předpovídat takhle. Víte, pane Krause, já jsem pracoval 18 let ve výzkumném ústavu energetickém a po čase jsem s hrůzou zjistil, že totéž, co já jsem dělal s těmi kovy, já jsem je mořil v různých médiích, kde jsem je rozpouštěl a zvyšoval napětí, kdy se prorazil. Jako to jste rozpustil. Dělal jako úkol nebo svévolně? Ne, to jsem dělal opravdu jako to úkol, jako vědeckou výzkumnou práci a pak jsem po půl roce napsal nějaký posudek na to a pak jsem zjistil, že totéž, co já jsem dělal s těmi kovy, dělají planety s námi, s lidskými dušemi, prostě, s litostmi. Že nás mořej jako... Opravdu nás mořej, vystavují nás nejrůznějším zkouškám a zvyšují tlak a zkouší... Co vydržíme. Co vydržíme. Jako... Třeba si představte, že jdete temnou ulicí, najdete 10 000. Prostě pro vás to nebude žádný peníz, vrátíte, bude tam třeba zubčanka. Překročíte a jdete dál. Když najdete 100 000, tak ještě řeknete, a nebylo by to špatný. Ale... To neřeknu, už, to už jako bych se mohl. Ale kdybyste našel 10 milionů, nikde, nikdo, temná ulice. A to by tam i mohli být lidi, kdybych tam bylo 10 milionů, tak si je vezmu. Prostě tak si je vezmu. Ježiš, tady jsou, bych řekl. Já je hledám celý den. A to je ten potenciál průrazu právě, co já jsem zkoušel. Počkejte, s těmi to je potenciál průrazu? To je, každý člověk má podle toho, z jak je ušlechtilého materiálu, určitý potenciál průrazu. To vyberete z těch kovů, jste si to převed na lidi. Čili přesně každý lidi. Máme určitý potenciál průrazu. A čím lepší materiál, tím vyšší. Tím víc vydrží. A tím je teda jako nižší třeba, potenciál. Přesně tak. Když člověk třeba dokáže odolávat svodům ze strany peněz, žen, tak je z ušlechtilého materiálu a prostě musí to být velká síla, než se prodá. Já jsem někdy slabý plíšek. No, tady jsou propočty,
planet, jak budou běžet v těch nejbližším roce dvou a jak budou specificky působit a ovlivňovat dění tady v České kotlině. Tak si to projdeme. No. Projdeme si to. Čili teď bych viděl, jako ještě ten leden, první půl je docela stabilní, ale zatahují se nad námi mračna. Uran v napětí s Marsem v březnu může přinést opravdu tady intenzivní požáry, výbuchy, dramatické děje, havárie v hromadné dopravě. A pak zaúřaduje... Když řeknete havárie v hromadné dopravě, co to znamená? Že se nabourají dva autobusy, nebo že... No to přesně nevidím, víte. No, takhle, no. Prostě jenom je Uran je v napětí s Marsem. A proč jste to neudělal podrobnější trošku? No... Podívejte, celou republiku? Kdybych věděl, to je pro celou republiku. No, tak, a ale... tady je možné sledovat, pane Krauzi, jenom trendy. Jo? Tady jenom není trendy, možné říci, jo. Kde přesně, v které ulici. A čili byste říkal, že to začíná kdy? V březnu bude ten uran v napětí s Marsem, mám tu dělat rotiku. A potom v dubnu zaúřaduje Neptun. Jo? Neptun. Neptun v opozici na Lunu může přinést opravdu... Neptun bude v opozici na Lunu, jo? V opozici na Lunu České republiky. Čili já vím, takhle. Že vám to zní... dost zvláštně, no, ale to mě zní divně, v každém ale... tom horoskopu je Slunce, Luna a 8 planet, čili 10 prstů, které mi stačí, že řeknete, co z toho pro nás vyplývá, že vyplývá... bude Neptun, hajzlík takhle v opozici. No, vyplývá z toho, že tady budou řádit zvýšenou měrou tuneláři a vodní živel. Jo? Tuneláři, tady už není co tunelovat. Já se obávám, že se mýlíte. Příští a přes příští rok... Celé ty dva roky ještě budou tuneláři zvýšenou měrou řádit. Ještě budou vyškrabávat ty zbytky. Jo. Jestli tu ještě něco zůstane, tak to bude a opravdu hodně vážné. A v dubnu začínají tunelovat a dokdy jedou? Jedou i celý příští rok, ale celý zejména, příští rok zejména to bude duben, červenec, jo, tam budou ty vlivy nejpřesnější. Duben, červenec. Duben, červenec a očekávám i v těchto měsících zvýšenou měrou srážkovou činnost a můžou přijít záplavy. Srážkovou činnost, čili ty budou tunelovat, do toho bude lejt. Přesně tak, to má všechno Neptun popisu práce. Počkejte, až mě řekněte, mezi když vy jste takhle, jak vy to máte třeba s partnerkou, to jste si taky takhle vybíral třeba podle horoskopu? Já jsem dokonce měl svého času 12 let astrologickou seznamku, kdy jsem seznamoval lidi na základě astrologických konstelací. No, já myslím, že soukromně, jestli jste si říkal, najdu si nějakou blíženkyni. Ne, já sám jsem se seznámil se svou partnerkou už dávno předtím, než jsem nějak pobral rozum, prostě, než jsem se tomu začal věnovat. Čili aha, já víceméně prostě to mám nějak vyřešené, ale... Mnoho lidí... To šlo zřejmě k průrazu materiálu. To šlo k průrazu, ale mnoho lidí jsem šťastně seznámil a uženil. Ne, to mě nezajímá, myslím, že... A dobrý teda. Dobrý, no. Standardní, jako nestěžuju si. No. A paní v tom taky jede? Paní v tom jede taky, jo. Vy si spolu můžete udělat takovou prognózu, co bude příští týden, ne? No, tak to víte, my už se známe za ta léta. No dobře, prostě, tak... To ani nemusím počítat, to už se prostě... Rovnou vím, když někde nadrobím, prostě, že ta pana mi to spočítá. Počkejte, čemu říkáte nadrobím? No, ale tak nemyslím tím nějaké hříchy velké, ale opravdu někde. Opravdu, když jím třeba, tak nadrobím, neucu to a pana... Jo, jako drobečky. Jistě. A za to vy jste trestanej doma. No ne, tak trestanej, ale prostě... Tak to je velmi kritická, pana. Velmi, ale přísnost musí být. A když si umažete košli, jak dostanete nutka, pana. To ne, zase, to ona už je tolerantní. To už je, to bylo dřív, teď už ne. Jsi zvykla. Teď už je to dobrý. Jo. No ne, ale tak vy nesmíte ani drobečkovat. Ale tak můžu samozřejmě. Můžete, ale je to pak... To jsem uvedl jako příklad. Pak sbíráte rukama ty drobečky ze země, nebo... Ne, to už bylo, to je dobrý. Teď už je to dobrý, jo. A tak vy to nemáte snadný na to, že jste astrolog, hele. No, podívejte. Jste tady kázal, jak se na to všechno jde, hele. Nemůžete ani drobečkovat, Roma, no. To mě to padá od huby a nic se neděje. Ale za to máte jiné větší hříchy. Prostě zase mi odpustí něco jiného. A co vám odpustí? No třeba z moje úlety do Tibetu nebo do Jižní Ameriky. Tak mu třeba ráda, že vypadnete, že si doma, že doma má čisto chvíli. Jo. Chtěla vůbec, abyste se vrátil? To víte, že se jí stýská. Říkala. Říkala, když jste se vrátil. Co? Nebo si to myslíte jenom ne, podle horoskopu? Říkala, že se jí stýskala. No tak říkala samozřejmě, lidi za tu dobu... Už se známe, ne? No se znáte, ale jak jste přišel na to, že se jí stejskalo? Tak v dnešní moderní době si můžeme psát přece, ne? I v tom Tibetu už dneska. Takže ona vám mniši psala. Mají internet a mají... Jo, ona vám mailovala, že se jí stejskalo. Samozřejmě. Možná si jenom ověřovala, jestli tam jste pořád.
Co? A to zjistil byste z horoskopu třeba nějaký takovýhle blbosti? No víte, já jsem zjistil různé blbosti o vás. Já mám tu váš horoskop. Prostě kouknu do horoskopu a vidím prostě. Jste se načepej, že jo, to víte, nejlepší obrana je útok. Já koukám, trošku do vás čouknout a už jsou venku nějak. To víte, ve hvězdách jsou různé věci. Jo, a co tam máte za svinstvo? Proč zrovna svinstvo? No tak jste to vytáhl tak velkopansky. Ne, to víte, já jsem byl připravený třeba použít fintu, co použili astrologové v minulých staletích, když na ně takhle útočili, jako vy na mě. To já na vás neútočil. To byl příběh, kdy takhle útočil třeba skeptik na jednoho astrologa a ten se podíval do jeho horoskopu a říkal, milý pane, já vidím zrovna teď ve hvězdách, že vaše paní je v náručí někoho jiného. Ta si užívá. Jo. A ten virátor, který kritizoval... No počkejte, kritizoval, tak teď se vraťte ke mně. No, jste se úplně rozářil, já samozřejmě nemyslím, že jste to zrovna vy, nebo vaše paní. Ale tak jo, prostě, moje údaje neznáte úplně přesně, že jo? No tak, ale to víte, mám svoje lidi, prostě já se domnívám, že jste se narodil okolo 2. hodiny raní a že tak máte asi den v raku, no. Cože mám? Že máte vycházející znamení raka. A že ne, jste to opra- nemám. No, nemáte? No a co tam máte za hnojíky? No, no, tak například vidím, že jste člověkem sice lvího typu, ale s vycházejícím znamení raka nebo silným vlivem luny, čili vaše achilová pata bude rodina a rodinné vztahy. To vůbec ne, já jsem se nenarodil ve 2 v noci. No, tak ale a... máte lunu v napětí s Uranem. No to nemám, nemám. No, to máte, to máte, ať jste ve 2 v noci nebo ne, protože... Jak to, teda, no... je to jedno. Ne, ne, v tom... Všichni z té noci máme napětí luny s Neptunem. Přesně tak, to 15. srpna... No. Vy jste se rodil v tom roce, nebudu ho jmenovat, aby si to nemohli kolegové tak počítat, ale vlastně vy jste známá osobnost, čili to 15. srpna 53, když jste se rodil, ta luna byla v napětí s Uranem. No. No. A ta luna byla v napětí s Uranem, čili no, teď hrajete... Problém, no. To je její problém, ale luna charakterizuje v horoskopu emoční život a psychiku a vy jste mohl v tomto životě opravdu dostat emoční opravdu kapky velké, než jste se otužil teď v tomto věku, už jste člověkem silným a psychicky odolnějším, ale byly tam velké citové šoky v rodinném životě. A vy budete na svoji rodinu hodně hákliví a citliví. Vy jste sice 4násobný lev, podobně silný jako Schwarzenegger nebo Bill Clinton, to jsou silní lvy také, ale tím vycházejícím znamením, nebo teda tím lunárním, lunárně uranským vlivem jste prostě jakoby citlivější. No křehkej. No, emočně křehčí. A vy mi to říkáte jako vadu, nebo co? Ne, prostě... Jemnej člověk, no. Docházelo... Který právě... musí mít dovoleno drobečkovat. Tak se nervově zroutil, no, vidíte. Napravda na těch drobečkách jste mi dostal, ale já nebudu prostě na vás utočit. Dámy a pánové, naším dalším hostem je paní Bohdana Štanclová. Dobrý večer. Dobrý večer. Bohdana Štanclová. Bohdana Štanclová, prosím.
Dobrý večer. Dobrý večer. Vy jste vůbec první dudačka v tomhle pořadu. O, děkuju. A mě vždycky dudy fascinovaly, pardon. Tak se můžete podržet. Vždycky, můžete mi říct jenom stručně, jak se to ovládá? Mě to vždycky fascinovalo jako nástroj. To si dáte takhle na záda. No. To se jmenuje bordunová trubice. Co se to jmenuje? Bordunová trubice. Bordunová trubice, no, to zní jak nějaký lékařský výraz. No, bordunová trubice. Když s tím člověk šlahne někoho, tak jo. No a teďko? Tohle se zaváže kolem pasu. No tak to nemusím, ne? No tak nevím, jestli je to dost velké. No. No. A teď si tady na to mečíte. Počkejte. A na tohle si mečím. Mám pocit, jako kdybych držel mrtvý zvíře. No, ono je to trošku chcíplý. A tímhle si jako foukám, jo. No. A tímhle si jako... Držíte tu stabilitu. Nějaký vyfouklej. No, to si musíte nafouknout. No nepočkejte, tím levím. To máte takový pásek? No já ho nemám. No já ho mám. No a na co je ten pásek? Ten se dá kolem. Aha. Mm-hmm. A jak byste se... No, tak nedá. Ten tak je nedá. Moc malý, no. No ale tak mám takhle dělat, a jo? A takhle si to pak zaháknete, tady. No takhle, já nemůžu je odtahovat od těla, protože mám pásek. No. No jak já si zadudám? Najdem nějakou šňůru. Jo. A jak byste na to přišla, že byste se na tohle naučila? Nebo někdo u vás v rodině takhle hrál na dudy? Ne, u nás v souboru byly gajdy strašně dlouho ve skladu. Gajdy? To jsou gajdy. No. To jsou gajdy? No. Jako on se jmenoval Gajda? Ne, on se jmenoval Koza Bezoárova. Koza? Bezoárova. Bezoárova? Hmm. To je jako příjmení? Ano, ano. Jako Bezoárovi? Ano. Jako rodina, Novákovi? Rodina Bezoárovic. Měla tuhle kozu? Ano. Která skončila tady na těch... Ano, která už je jenom plná vzduchu. A proč říkáte Gajdy? Protože to jsou gajdy. A jaký je rozdíl mezi dudama a gajdama? To je trošičku jináčí vrtání. Vrtání? No, aha, technologie výroby, dalo by se říct. A české dudy mají rohy. Dudy mají ještě rohy. No. To je na noty, asi, abych si tam mohl. No, tam si píchnou párky, když jsou hladoví a nemůžou to držet. Párky. No a gajdy jsou bez rohů. No. No? Se to úplně vyčerpal, ale i vzadu to prdělo. To je dobrý to vzadu, no, že jo? No, no. A to, když ho zmačkou, tak jede i tam, jo? Vždycky. No, vzduch se tak jakože rozloží do obou dvou. Nebo můžu to rozkládat já nějak? Jasně, rozkládejte. Ne, jestli můžu určovat dopředu, dozadu? Ne. Ne, to nejde. No a je na to nějaký způsob, jak jste se to učila, nebo nějaká... Já jsem chodila k panovi Zogatovi, to byl můj pan učitel, který mi ukázal, co se teda vlastně tady s tím nástrojem dělá. Povídejte! Hlavně, jak se to ladí, to čas... že? To se ladí? Ano, to se ladí. Čili já hraju na nenaladění? Já jsem se snažila ladit, ale teď už to je asi rozladěno. A kde se to ladí? To se tak vytáhne, tady ta přednička a vevnitř. Ježišmarja, tak vy jste mě to nechala hrát na nenaladění. Že? Hrozný. No. A tady se to tak různě vytahuje a zatahuje a ladí se. A podle toho se to naladí, jo? No. No tak to tam a to je to stejné vzadu. A vzadu taky se to... No. To... No, ale on vás to učil někdo teda jako prakticky rovnou? Jenom to mačkání a... Ano, ano. Přesně tak, no. Jo. A co... Tady je někdo úplně hudebně negramotný. A... Třeba síla toho stisku je důležitá, třeba jako forte, nebo... Ano. A, tak na tom se moc forte... Pálpon, nebo ta... Na to se moc forte hrát nedá, to už hraje forte samo od sebe. Tady jsem udělala taková... Faldička. Fal, no, faldi, to se říká faldička. Ano, máte tam faldičku. A ta zmizí, když to nafouknete. Jo. No, tak zkuste. Ale budete prdět. Budu prdět? No. Budu jako... vám to dělat zvuky, co mám stran. To nenaladěný. Skoro. Tam jo, ale ono je to hrozně, už se to nafoukne, jak mě to připomíná tu kozu úplně. No je to koza, tak... Není to krutý na to hrát? Tak já nevím, no. No tak třeba, když tu kozu znal, bych se rozbrečel.
No ne, když to člověk tak nafouk, jak cítí, jste měl kozu na... Ano. A tak člověk to necítí, když to má pod tou rukou, tak to je tak jakože termofon. Ne, tohle tady je úplná koza. No jo, ale ono se hraje tady. Cože, já vás neslyším. To hraje, no. Co jste chtěla? Já to musel vyfouknout. Dobrá sonáta. Vy jste říkala, že to hraje tady? Tady se hraje rukama. Takže jo, já mám tadyhle ještě mačka ty dírky. Tam no je ten jo, tak to jste mi ale neřekla, kaj na fudru. Nezvi, tak... Ono mi to utíká. To mi to utíká. Pohotovost. Jste přinesla úplně rozflákaný gajdy. Já možná budu odnášet rozflákaný. Není vám smutno, tak když vám zahraju, tak se vám nestejí, nechce se vám breče. No skoro. Skoro mám na kahánku, no. Já, mě to hrozně dojímá. Samotnýho. Já teda furt myslím na tu kozu, nevím, čím to je. Přitom já ji neznám ani. No. Já ji ani ne... A není to něčím krutý takhle hrát na zvíře? Tak já nevím, nepřišlo třeba dudáci používali dřív psa, psí kůži. To byla nejlepší. Na gajdičky? Na dudy? Ano, na psí dudy kůže, psa, nejlepší kůže. Tak já nevím, Ježiš, jestli obětujete Maria nějakou kozu nebo nějakého hodného pejska. Měl psa na zahradě a najednou ráno vyšel. No čivava to nemohla být, že? Na čivavu by se tak jako... No, ale blbě hrálo. Ale co tomu říkají ochránci zvířat? Ty bojují proti kožichům z lišek a tady, hele... Že bychom začali používat, koza jakože... Mě, jak se jmenovala? Jakože umělé kožešiny, leoparda, jo? Víte co? A řvou co? Jakoby ta koza naříkala. Mlčení jehňátek. Mlčení, no tohle je křičení jehňátek. Křičení jehňátek, no. Jakoby chtěla vykřičet pravdu o tom svém osudu, když ji vezme někdo upřímnej do rukou. A nedělá na ní ty umělý tóny, ale takové nechá tamto, no, zaznít ano tu kožešinu. Tu duši. Bohdana Štanclová! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na Skanou. Buď tady v divadle Ponec, anebo u televizních obrazovek a uvolněte se, prosím.